Zívaným Hambač. Já jsem to moc vydavý, já vím, dobře, my spolu jako trénujeme, k nám občas chodí na sparingy. A vím, že změna soupeře je vždycky nepříjemná. Jo, my se kynu z toho, že čtyřikrát mi měřili soupeře na poslední chvíli. Je to... Pozrime si medailon týchto dvou superů. Myslím si, že tady to je jenom další prostě překážka na mý cestě. Já jsem mal s ním jakože aj sparring, vyskúšal jsem ho, nič moc, takže viem to zvládnout. Respektujem toho chalana, toho supera, že dává takú možnosť aj pre mňa, ako zápasníka, vyskúšať sebe. Čem budu lepší od soupeře? To vám takhle dopředu nedokážu říct. Určitě lepší budu, to vím 100%. Pro výhru jsem schopný spravit fakt cokoliv. Pro mě to je cíl. Neuhnu ani o kousek, abych si splnil to, co já chci. Chcem se vyskúšať v profi MMA jako zápasník. Je to vlastně nová výzva pre mňa. Já jsem univerzální športovec, podle mě. Já vím pracovat aj na zemi, aj v postoji. Já jsem vlastně podle mě připravený lepší jako on. Budem se snažit ukončit ten zápas v prvním nebo druhém kole. Těším se na tebe, vidíme se v kleci a nech vyhraje ten lepší. Odkazujem Dominikovi, aby připravil poriadne na ten zápas. Želám mu veľa šťastia a nech vyhrá ten, čo najsilnejší. Já musím se říct, že za mě, mě se líbí, jako, že jsou oba takový pokorný. Jo. Já mám takový podobný význam, takový podobný styl, že prostě kluci prostě, jo, jdou do toho naplno, dávají do toho všechno, ale je to prostě takový, má to, podají si ruku, prostě jdou do toho. Je to lepší, za mě lepší než ty treštolky, já to úplně nemusím, to mě už ale kávě. To je právě ten základ, který ty si nabral možno v jinom športe, že si nezačínal někde na ulici, kde se nerešpektují ľudia úplně, ale vieš, čo to je podať superovi roku, vieš, čo je to uznať jeho kvalitu a ozaj je veľmi veľa taký a to je, je to len o tom nastavení, či je to MMA alebo iné bojové športy. Je to veľmi dobré aj Dominik Hambač Humburger z MMA Liberec, ktorého dnes vidíme prichádzať. Zrovna je to boják, Dominik je voják a hodně od toho šlapal, on trénoval i v Liberci, ale jezdí hodně Monster, snižuje ty trénovat a šikovný postav, býval boxer, dělal nějaké boxerské zápasy a hodně od toho, teď fakt trénuje hodně a uvidíme jak se posunul. Já mu to moc přeju, je to pokorný kluk a tyhle ty malí kluci, já jsem rád, že jsou tady pokorní kluci, kteří jdou nahoru, protože jak říkám, ten trash talk mě se úplně nelíbí a on je zrovna jeden z těch, který maká, je sticha, když to řeknu normálně, drží hubu, maká a jde si zatím. Takže já to, ale jak jsem koukal i jeho soupeř, to samý. Taky jo, prostě změna na poslední chvíli, to nepřijím, Fred to vzal týden do zápasu, což je klobouk dolů, je to strašně těžký, že máte tu přípravu. Takže přeju klukům super zápas a těšíme se na to. Povahy do 84 kg, pár dekagramů navyše má právě Humburger, ale obi dvaja ju nakonec tu váhu urobili. No já si myslím, že doma bude mít vodou zvízat. Jsem koukal, že on schazoval s vodou z 92 den před vážením, takže on má nějakých 95 kg. Takže to je, to, jako tohle to já znám, já taky navážím 77 a v zápase mám 90, takže tohle to si myslím, že může pak třeba ve finále hrát, ale zase vám to trošku veme samozřejmě fízu, takže uvidíme. Dobrá nástupovka. Tak jaký humbuk urobí Humburger? A či si po vítězství, které chce, dá potom už ten povolený Humburger? Jo, jo, jo. Já ještě i koukám, co může dát lidi celý měsíc. To já a mám... keď vidíme ten jeho sixpack, evidentně si hamburgery nedává, yeah. Tak. Ale je pravda, že vám, bojovníkom, při tom výdají energie, spálí a je... Samozřejmě, ale musíte jít dobře, no. Prostě pak kde je ta regenerace a tedy, tam to prostě... To není jenom o tom vypadat, ale někdo, uvidíte se, některých zápasníky vypadají, že byste ani neřekli zápasy, ale mají fízu, mají všechno prostě... Každý má jinou genetiku. Je to prostě o tom starat se o sebe nejlíp, jak umím. Kazašský bojovník Abilaj Ibrajev má svou premiéru v profi MMA. Jako amatér dosial jedno vítězstvo. Je to ortodoxný zápasník alebo judista, chceme to si športy, na kterých
on vyrastal, nie je to žiadne prekvapenie. Do Ofy v Bratislave prišiel pred 4 rokmi, vtedy mal 94 kg, takže aj on už nie z veľkej vzdialenosti klopal na dvere stovky, ale kdeže, to sú všetko svaly a veľká sila. Na poslednú chvíľu ide do tohto duelu, už sme to spomenuli niekoľkokrát, tento vysokoškolák, je to študent stále, Abilaj Ibrajev, jeho tréner Iliáš Kondrič ho zo žartu volá Alabaj, čo je stredoazijský pastierský pes, ale zatiaľ za to nedostal facku ešte, vedie to zverejne s humorom. Tam máme Iliu. Já strašně cením to, že Dominik je v plný příprave, v plném kempu, je na tom fakt dobře a on to vzal prostě týden do zápasu, bez kempu, bez ničeho, jde do toho. Tohle stop, jo, lidi pak třeba člověk prohraje, lidi to někdy hejtuje, on tam si myslím, představit, co to je, jak to vzít fakt takhle na poslední chvíli a ten zápas tam vůbec z těch lidí, co to vždycky hejtují, tam týkne se nikdo nebyl. No, a nikdo si neví představit, co to je za tlak. A kvůr takhle ještě, když to je teda poslední chvíli zase. Nemá co ztratit, takže... Ale uvidíme, těším se, moc to těším, no, ale za mě si myslím, že Dominik by si to s tím plným kempem měl pohlídat. Vybrajevou rohu je a Jiko s Ibrahimou, aby jsme doplnili všetky, kterých tam má. A Jiko teraz robí to, bez čeho už dnešná doba nemůže být. Nie je důležité, čo pověš Zverencovi, ale či si ho dobře natočil. Jak se dneska říká, není fotka, není trénink. Dominik v modrom rohu a Bilaj v červenou. Dámy a pánové, před námi další zápas organizace RFA. Zápas, kde se představí také zápasníci ve střední váze. 83,9 kg podle plných MMA pravidel UFC, vypsaný na 3x5 minut. Pojďme si představit oba dva borce. V rohu modrém Dominik Hambáč Humburger, 26 let, 180 cm. Zatím má na svém kontě dvě výhry. Zápasí za Českou republiku a za HS Team a Monster Gym. Roh modrý Dominik Hambáč Humburger. Dominik má jako Liberce super zázemí, ale myslím si, že mu hrozně moc pomohlo. Rohu modrém Abilaj Ibrájev, 26 let, 179 cm. Dnes ho čeká premiéra v profi kleci, ale už má jednu výhru na svém kontě, a to v amatérech. Nastupuje za Kazachstán a Octagon Fighting Academy. Abilaj Ibrájev! Zkušeným refrím přímo v kleci bude Maxim Tomič. Že on je skôr taký víkendový fighter, jo, takže verí, že to vydrží. A dnes je víkend. Takže víkend přišel, jo, tak to. Ale říkám, některý zápasníci jsou fakt jako zápasoví. Jo. Na tréninku nic, tohle, a pak přijdeš zápas a oni prostě tam lídnou a pomáhají, možná mu to i pomáhá. No. Velký kus. Ale Humburger je velkým favoritom. No ale říkám, zase ten kluk nemá co ztratit. On to vzal týden do zápasu, je velký outsider a Dominik zase, to je zase těžký, jo, opravdu ty lidi, co v tom nejsou, tak si jenom představit ten tlak, co na sebe máte, jo, najednou všichni čekají, že vyhrajete, jo, to uvidíme, no hele, hezky chycený low kick. Je velký předpoklad, že bude chcet jít Ibrajev na zem, že bude chcet takedown urobit čo najskôr. No ale jako zatím hezky boxuje. Ano. To je přesně věc, že Dominik je lehce zatažený, prostě je to... To je někdy tak tíhat to okamžiku, jo, on na to má všechno, prostě jede, ale musí se trošku rozjet. Hezky, teď to byl hezký úder, teď jako hezky a... Ibrajevovi chybalo málo, aby ho tam mal na škrtěně. Ale to si myslím, že tady v tom zápase jako by mi mohla hodně hrát v roli Fíza. Tím, že měl Dominik celý ten kemp a Ibrajev ne. Tak protože do toho dost jde hezky, ten Ibrahim. Jo, teďko bude v žalbě, teď si myslím, že Dominik vleze dozad, že vleze dozad a začne mu dávat Iranem pound. Ale mu tam drží ten Iran dobře tu ruku. Ale jo, jsem si říkal, že vleze dozad a začne dávat těžký, silný Iranem pound. On se bude muset, on bude muset nějak reagovat, buď bude muset stát, jakož tak kohod, což ho může hodit. A on stát, ty to hezky podmet. A, no, a tohle jsem i koukal, že je to jako jeho oblíbená technika tam tom. Ale zase Dominik tohle zná od Monstra, takže Monstr je judista.
A dostal se z toho dobře. Ale tak no, něco tam teď úplně přišlo, že nebylo úplně v pohodě. No, ale myslím si, že to je vysoký tempo. A vyzerá to velmi nepříjemně pro Abilaja Ibrahima. Humburger je vítězem tohto zápasu po něco vyše dvou minutách. Ale jako nezačal vůbec špatně. Dominikovi obrovská gratulace, ale nezačal vůbec klobouru i před mnohem, že si to takhle vlítilo prostě do toho, zkusil to. No. Je to tak a podobnými slovami vlastně za ním přicházejí a jeho trenéry. Lebo těžký random pauta. Poprosím oba dva borce do středu klece. The fighters in the middle. Dámy a pánové, ladies and gentlemen, výhrou TKO v prvním kole je roh modrý Dominik Hambáč Humburger! TKO Dominika Hambáča Humburgera. Kruškujeme si dalšího vítěza v hlavnej kartě. Dalšího vítěza, který nepotřeboval 3-5 minutové kola. Poradil si hned prvom. Čo skoro? Znova podle pravidel RFA 3x3 minuty v postoji. Zátorský trčka.